Tak co? Už je 15.15, já vím, už je 15.16. Dobrý den, přátelé. Slyšíme se? Máte zvuk? Jak jsme na tom? Je OK, super. Čau, Vladane. Tak to je paráda. Tak jo. Paráda, super, super. Tak, máte to lepší než včera. Včera mi nejel mikrák, tak dneska mám mikrák. Tak dobrý. Sakra, koukám, že jsem se ani nestihl učesat, tyjo. No nic, tak... Přátelé, dobrý den, vítám vás na streamu. Řešení prvního termínu přijímaček na osmiletý obory z matiky. Nebudem to dlouho prodlužovat. Pustíme se do toho. Jako vždycky, pokud už jste viděli nějaké moje streamy, tak na začátku říkám disclaimer. Řeším to z čistý vody. Asi tak před 2 minutami jsem si stahnul zadání, protože jsem doteďka učil. A navíc, kdybych to měl připravený, tak by mě to asi tak nebavilo. Takže se rád nechám překvapit tím, co tam na vás vymysleli. Budu to řešit tak, jak bych to řešil, kdybych ty přijímačky dělal. No a jak si to tady spolu zkusíme užít. A dáme si, slyší mě, skvěle. děkuju, to je od vás milé. Tak, budu rád, když se mi budete vždycky tady v chatu potvrzovat, že to mám správně, abychom si to tak jako hezky spolu ověřili. Zároveň, když třeba udělám nějakou chybku, což se může stát, protože to je bez přípravy, tak mě klidně v tom chatu seřvěte. Jo? Tak jo. Tak jdeme na to. Jsem na to hrozně zvědavej, protože včerejší debaťáci to měli jako super jednoduchý, tak jsem zvědavý, jestli jste to měli taky snažší než jiný termíny, nebo jiný roky, anebo jestli naopak to u vás bylo těžší. Tak. Napište mi, dejte mi jedničku, jestli to bylo lehký, anebo nulu, pokud to bylo těžký. Uděláme si takový průzkum. Asi ještě mezi časem vypnu zvonění. Tak. 1, 1, 0, 5, tak akorát, no, lehký, jo, lehký, psal jsem loni, 1, 1, dobře, tak jo, no tak dobře, tak se na to jdeme spolu podívat, jo, docela dost jedniček, dobře, no, občas nějaká nula, no tak jo, tak jdeme na to, takže jdeme na úlohu číslo 1. Vypočítejte 5x115, takže úloha číslo 1, 5x115, a to je 1, 1, že jo, tohleto, 1, 1. Jsem hrozně zvědavý, jestli vám tam nechali tu poslední logickou úlohu, nebo jestli vám ji taky vyhodili jako těm deváťákům. Plus 232 plus 21x8 děleno 5 plus 60 děleno 3, jo? Tak. Největší zádrhel tady je vždycky dobře to popsat, jo? Tak jo. Dobře. Tak jdeme na to. Takže, o co tady jde? No v podstatě jenom o nějaký počítání. Tady je jenom jediná věc, potřeba si uvědomit, že musím nejdřív násobit a teprve potom sčítat, že jo? A tady dělit a potom teprve sčítat. Násobení a dělení má přednost před sčítáním a odčítáním. No tak jdeme počítat. Tak kolik je 5x115? Tak 5x15 je 75 a 5x100 je 500, takže tohle by mělo být 575 plus a teďko 21x8, jo? Tak to je kolik? 168, ne? 1x8 je 8 a 20x8 je 160, takže tohle je 168 a tady nám to hezky jaké doplňují tu 32, to je od nich ale hezký. Takže 32 a 68 je 100 a pak tam mám ještě 300, takže dohromady 400. Děleno, že jo, tak a děleno čím? Děleno, 60 děleno 3 je 20
plus 5 je 25, takže dělíme to 25. Mhm. Dobře. Takže kolik pak to bude? Tak to je 575, že jo, plus, a 400 děleno 25, tak 25 se do stovky vyjde 4x, takže do 400 se vyjde 16x, že jo, takže plus 16. Takže jestli se nepletu, tak by to mělo být 591, nevím sčítat, že jo. Tak, 70, 80 a 11, 591 je výsledek. Tak. Souhlasíte se mnou? Výborně, super, pecka, tak jo. A to byla taková rozjížděčka. Tak, jdeme na další, 1, 2. 1.2, je tam ještě 1.3, nebo není, není, dobrý. Haló, telefone, asi mi furt otáčí, tak. 128 plus 16 děleno 4 minus 35 a minus 1 se rovná. Tak, jsem v záběru. Jsem v záběru, tak dobrý. Opsal jsem to dobře. 128 plus minus 32 děleno 30 plus 5x 13 minus 9x 5 minus 1. Super, tak jo. No tak to je takový jako poměrně podobný, ne? Prostě máme mezi sebou vydělit nějaký dvě čísla a pak od nich odečíst jedničku. Jo? A jaký to jsou čísla? No ty jsou daný tadyhle těma závorkama. Že? Jo? Tak. A zase dělení a násobení dřív, než to budeme sčítat a odčítat. Tak kolik je 16 děleno 4? No tak to jsou 4, ne? A kolik je 5x 13? Tak to je tak 65, ne? 5x 10 je 50, 5x 3 je 15, 65 dohromady. A 9x 5 je 45. Dobře, tak jdeme sčítat. Takže tady máme 128 plus 4 je 132, minus 32 je 100, děleno 30 plus, a tady hele, 65 minus 45 je 20, takže 30 plus 20 je 50 a minus 1. Tak, 100 děleno 50 jsou 2, minus 1 je 1. No to je krásný. To skoro vypadá jako, že to je takhle vymyšlený, aby to tak hezky vyšlo, ne? Tak jo, super. Tak bezva. No tak jo. Tak, jdeme na úlohu, ne, nejdeme, nejdřív musím mazat. Tak, jdu mazat a půjdeme pomalu na úlohu 2. Co čeština? Jak šla čeština, tyjo? Byla čeština jako v porovnání s tou matikou těžší pro vás nebo lehčí? Jak to vnímáte? Já tím, že učím jenom tu matiku a na češtinu v podstatě máme jenom kurzy, který jsem natáčel s Tomášem Ficou, ale češtinář nejsem, tak mě zajímá, jak to vnímáte. Čeština těžká? Lehčí, těžší, jo? Hele, ono to asi záleží na tom, co komu víc sedne, že jo? Když vám jde víc matika, no tak je matika lehčí. Když vám jde líp čeština, mi vždycky čeština nešla moc. Tak. Na stejno, nebo na stejno. Těžká. Tak jo. Tak, jdeme na úlohu číslo 2. Najděte a napište jednu číslici, kterou lze nahradit všechny hvězdičky tak, aby výpočet byl správný. Aha, zajímavý. Většinou to bývá tak, že si tam můžeme vymýšlet, co chceme, jakýkoliv. Takže já tam dám takhle podtržítko, aby se mi to dobře dopisovalo. 1, 7, 4. Aha. No jo, no, ale co se s tím dělá? Je to jako sčítání teda asi, jo. Budu předpokládat, že to je sčítání. Oni to tam nenapsali, to je trošičku... 8, 4, 7. No je to evidentně, asi to musí být sčítání, že jo. 1, 1, něco, 8. Odčítání ne, to by tady muselo být napsaný mínus a násobení ne, to by tam bylo víc těch řádků, takže dobře, musí to být sčítání. Tak jo. No tak jedem, ne? Tak, 4 a 7 je 11. Píšu 1, držím si 1, že jo. Teď to přidám semhle, jo. 4 a 1 je 5
A teď tady potřebuji dodat něco, aby mi to dodalo 11, že jo, protože jedničku asi těžko. Takže jednička z předchozího a 4 je 5. A kolik je 11? A 6 je 11. Držím jedničku. 7 a 8 je 15 a 1 je 16. Držím jedničku. 1 a 1 je 2 a ta šestka, kterou doplňujeme, je 8. Dobrý. Takže naše číslice je 6. Takže do záznamového archu bychom doplnili číslici 6. Dobře. Srovnání, ne? Jindy u jiných přijímaček by tam byly tři různý čísla, které bychom museli dopočítávat. Takže to je jednodušší, ta úloha, než bývala. Tak. V součtovém trojúhelníku jdem na úlohu číslo 3. V součtovém trojúhelníku platí, že součet dvou čísel, které jsou v řádku vedle sebe, je vždy zapsán o řádek níž do rámečku. 1 plus 2 je 3 a tak dále. Prostě klasický součtový trojúhelník. Mějme trojúhelník. Do obou šedých polí patří stejné číslo. Jaké číslo musí být v obou šedých polích? Dobře, tak já si to překreslím. Takže máme tadyhle nahoře 3 a pod tím jsou 2 a pod tím je 25, jo? A tady je 7, že jo? Tak. Do obou šedých polí patří stejné číslo. Jaké číslo musí být v obou šedých polích? Dobře. No, hele, jak by na to šel dospělák, že jo? Ten by si sem, nebo někdo, kdo umí rovnice, ten by si sem dal x a vyřešil by nějakou jako rovnici, že jo? Tak, tyjo, já jsem tohle nikdy nedělal. To dělá teďko moje dcera ve škole. Ale my jsme tyhle věci neměli, takže já vůbec nevím. To je... Dobře. No tak, hele, tak já to udělám. Nemoc férově, jo. Já si zkusím něco tipnout, jo. Tak já si tipnu, že tam je 5, jo. Tak kdyby tam byly 5, tak tady bude 10 a tady bude 12. No tak to je málo. Protože 10 a 12 není 25, tak tam dáme 6. Když tam dáme 6, tak 6 a 6 je 12, 7 a 6 je 13 a 12 a 13 je 25. No. Tak jo. Dobře, tak. Hele, chápu, že moje řešení nebylo úplně jako ukázkové z hlediska nějakého postupu. Jo. Pokud se na nás dívá někdo, že jo, pokud třeba už umíte rovnice, jo, tak tahle ta úloha a výhoda tohohle postupu, který teď ukážu, tak by byl ten, že si ho můžu jako použít i na mnohem složitější věci. Jo. Tak když tady mají být dvě stejné čísla, já nevím, jaký jsou, tak si sem dám nějaký číslo x. Že jo. Takže když je sečtu, tak tadyhle v tomhle chlívečku budu mít 2x, a tadyhle v tomhle chlídečku budu mít x plus 7, že jo? Jo? No a teď se čtu tyhle dva, takže z x plus 7 a k tomu 2x. No to jsou 3x plus 7. A to má být rovno 25, jo? Tak když k 3xům přičtu 7 a má mi být 25, tak kolik musí být těch 3x, že jo? Tak těch 3x musí být o 7 méně než 25, že jo? Čili 18. A když 3x jsou 18, tak 1x musí být 3x méně, čili 6. Jo? Tak. A jako tohle je dobrý, tenhle ten postup je dobrý v tom, že tím vyřešíte i věc, která jako se třeba nedá úplně uhádnout. Ne? Tak jo. Tak. No tak dobře. 6. Metoda od lesa, takzvaně. Hele, to je hezký. 25 minus 7 je 18. A jo, jakože jste na to šli odzadu. Dobře. Tak, taky dobře.
Jdeme na čtyřku. Řešte slovní úlohy. Zuzanka koupila dárek a krabičku, do kterého chtěla zabalit. Celková cena za dárek i krabičku byla 84 korun. Dárek byl 82 korun dražší než krabička. Dobře. Kolikrát je dárek dražší než krabička? Mhm. Takže celková cena byla 84. Tohle jsou takový ty... Žiju. Takže dárek je o kolik? 72? 82 kč dražší než krabička. A celkem to stálo 84, že jo? To je stejná úloha jako Franta s Tondou mají 84 autíček, Franta má o 72 autíček více, že jo? No. Jo, to je tenhle ten typ úlohy, že jo? Dobře. Tak jsou dvě možnosti, že jo? V podstatě potřebuji rozdělit to číslo 84 na dvě části, tak aby jedna ta část byla 82 větší, jo? Tak můžu si těch 84 od toho odebrat, těch 72, to je jako to, co bude navíc, jo? A zbyde mi tudíž kolik? No, 84 minus 72, to je 12, že jo? A pak těch 12 rozdělím rovnoměrně na dvě části, čili 6 a 6, a tady uděláme takhle plusko, ne? A je to, jo? 88 a 6 je 84 a vidíte, že to je o to víc, jo? A teďkonc teda, kolikrát byla dražší, že jo, ta krabička, nebo ten dárek, než ta krabička, tak tohle je 78 a tohle je 6. Tak kolikrát se vejde 6 do 78? 13krát, že jo? 10krát 6 je 60 a 3krát 6 je 18. Tak, 13krát. Takže odpověď bych dal, že dárek byl 13krát dražší než krabička. Tak jo. Tak so far, so good. Přijde mi to 11krát, jo? 12krát, 13krát. Koukám, že tady... Tak, dobrá otázka, jenom tadyhle vracím se. Kristýno, jde i v minulý úloze 5 a 8? Nejde, protože v zadání je napsaný, že ty dvě čísla jsou stejný v těch vrchních dvou šedých políčkách, jo? Jo, a mimochodem, pokud se na nás díváte, a už je dávno po zkouškách a díváte se na to někdy jako při přípravě, tak v popisku pod videem najdete odkaz na Cermat test na to zadání, jo? Tak, 4 dvojka. Aha, tak to potřebuji víc prostoru. To je nějaká úloha, která je jako složená z více částí. Já to na tom telefonu nevidím. Tak, 4-2. Lukáš má svůj účet, na který mu maminka pravidelně posílá kapesné. On sám si tam ukládá všechny své našetřené peníze. K narození nám dostal od babičky 5 kilo, no jasně, babička nejvíc, že jo, to je jasný. Nebo ne? Jo. Takže od babičky dostal 500. Ty použil na koupi knížky, která stála 186 korun. Takže babička mi přidala 500. Knížka mě stála 186 korun. A zbylé si peníze si uložil na účet. Poté mu na účet maminka poslala kapesné po 150 korun. Takže kapesné od maminky plus 150 korun. A Lukáš druhý den z účtu vybral 263. Takže výběr 263. Na dárek pro tatínka. Na účtu mu pak zbylo 470 korun. Jasně. Takže na účtu mu potom zbylo 470 korun. Kolik měl před narozeninami? Jo. Dobře. Takže to je vlastně jako takováhle úloha, ne? Mám tam něco, k tomu přidám 500, dostanu něco, že jo? Pak odečtu 186 a pak mám něco, že jo? A tak dále, pak přidá mi maminka plus 150, mám něco a pak mám minus 263 a skončím se 470 korunama, jo?
kolik jsem měl tadyhle na začátku. Že jo. Jo. Tak můžete na to jít jako spoustou způsobů, můžete si říct, dobře, tak kolik celkově mu tam ty lidi navkládali a kolik on utratil. A to jako od sebe sečtete, povodčítáte a nějak dopočítáte, kolik měl tady na začátku, že jo. A nebo to můžete obrátit, že jo. Jo. No, že přičtete 263, odečtete 150, přičtete 186, odečtete 500, jo. A dopracujete se k tomu výsledku, že uděláte ty operace, jakoby pustíte pospátku čas, jo, jakoby. Tak, no, tak mně by se spíš líbilo to, že bychom to jako posčítali a zjistili, jo, uděláme takovou zkratku, ne, co všechny tyhle ty změny znamenají. 500 plus 150, to je 650, a minus 186, minus 263, tak to je minus 300, 449. Jo, takže minus 449. Je to tak? Dělal jsem to dobře. 80 a 60 je 140, 6 a 3 je 9 a jo, tak, mám to dobře. Tak kolik je 650 minus 449? Tak kdyby to bylo 650 minus 450, tak by to byly 200, ale my odečítáme o korunu míň, takže to bude 201 korun. Jo? Takže celý tenhle ten řetěz by se vlastně dal shrnout do tohohle. Něco jsem tam měl a utrácel jsem, dostával jsem s výsledkem plus 201 korun a skončil jsem se 470 korunama. Kolik jsem měl na začátku? No, měl jsem na začátku o 201 korun méně, že jo? Protože když jsem měl něco a přidali mi 201 a já mám 470, tak teď musím mít o 201 méně. Tak to bude kolik? To bude 270, 269. Jo, tadyhle čísílko musí být 269, aby když přičtu 201, abych dostal 470. Jo, takže moje odpověď by byla na 4.2 269. Tak, 4.2 269 korun. Jste pro? Souhlasíte se mnou? Souhlasíte, tak to je krásný, to mám radost. Tak já si ještě napiju. Ahoj Verťo, čau. Díky, že seš tady. Zítra to bude hard, jo. Uvidíte. Hele, deváťáci to měli v pátek takový poměrně solidně jednoduchý, jako nebylo to nic moc, takový jako příjemný, nebylo to nic těžkýho a včera to měli jako super easy. A ona to není žádná výhoda mít to jako super jednoduchý, jo. Protože to mají jednoduchý všichni, že jo. A tady nejde o to, abyste měli aspoň 20 bodů, tady jde o to, abyste měli víc bodů než ostatní. Takže ono to není zas tak... Taková výhoda, že ten test je jako celkově jednoduchý. Tak, jdeme na 4.3. V úterý ráno měli v obchodě bednu plnou jablek. Tak, bednu plnou jablek. Dopoledne z jablek v této bedně prodali 1/5 a do konce dne ještě 20 kusů. A, takže dopoledne 1/5 a čeho bedny. 1/5 bedny, odpoledne. Takže odpoledne prodali 20 kusů, jo. A zbyly jim 2/5 té bedny. Jo. Tak. Kolik jablek bylo v úterý ráno v plné bedně? Dobře, no, tak dobře. Tak mám takhle tu bednu, ne? A 1/5 prodám ráno. Tak to je 1/5. A 2/5 mi tam zbydou, že jo? Jo, já tady naznačím ty 2/5, jo? Na druhý den, že jo? No tak, tak jsem musel za ten den prodat 3/5 té bedny, že jo? Takže tadyhle těch 20 kusů
jsou vlastně další dvě pětiny, ne? Protože celek, celá bedna má v sobě pět pětin. Jednu pětinu, dvě pětiny a dvě pětiny, jo? No, takže těhle ty dvě pětiny, to je těch 20 kusů, je to tak? To je těch 20 jablek. Takže jedna pětina je 10, tudíž každá pětina je 10 a tudíž v té bedně muselo být 50 jablek. Tak. Tak věřím, že s tímhle jste si poradili. To jsou takový hezký úlohy, je to tak jako příjemně zadaný. Tak, budeme spolu na pětku. Smáznu si tabuli a dáme si pětku. Tak a já musím hlídat čas, protože v 17 nám startuje stream pro pro sedmáky na šestiletý obory, tak abych to stihl. Tak abych se tady moc, tyjo, si to tak dělám tak jako na pohůdku, co? Tak, jedeme na to. Doplňte do rámečku takové číslo, aby platila rovnost. Takže 1 hodina plus 20 minut se rovná, a chtějí to pro nás v sekundách, jo? Tak 1 hodina je 3600 sekund, ne? 60 minut krát 60 sekund v minutě. 60 sekund plus 20 minut je třetina z toho, tak to bude 1200 sekund. Takže celkově by to mělo být 4800 sekund. Tak. Pak tady máme. Tak to je 5 jednička, tohleto. 5 dvojka. Půl metru plus něco milimetrů se rovná 1 metr minus 26 cm. Jo? Tak kolik je 1 metr minus 26 cm? No to je 74 cm, že jo? Tohle je 100 cm. Takže tak to je celkem 74 cm. Půlka metru je 50 cm, že jo? Takže já potřebuji přidat 24 cm, aby to bylo rovno 74 cm. A 24 cm je kolik milimetrů? No centimetr má 10 mm, takže to bude 240. Tak. Dobře. No to je všechno. A jdeme na šestku. Tak. A akorát pozor, jo, 24 cm není správná odpověď, jo. Správná odpověď je 240, protože to chtějí v milimetrech, tak jenom bacha na to. Tak jo. Kdybyste měli nějaký dotazy, jo, třeba k nějakým úlohám, nebo jste se chtěli něco zeptat, tak po skončení streamu, pokud nám zbyde troška času, aspoň potřebuji aspoň tak 10 minut, abych si odfrknul, jo, před dalším streamem pro ty šestiletý obory, pro sedmáky, tak zodpovím rád nějaký vaše dotazy, kdybyste měli. Tak. Tak jdeme na šestku. Na číselné ose je vyznačeno 12 shodných úseků čísla 44 a 110 a neznámá čísla x a y. Jasně, takže máme za úkol tady něco vymyslet, takže raz, dva, tři, x a pak je něco, raz, 44 a pak je raz, dva a pak je y a pak jsou raz, dva a 110 a pak ještě jednu, jo, tak. Všechny ty dílky jsou stejný. Určete neznámá čísla x a y. Na číselné ose vyznačte nulu. Dobře. Tak. No dobrá, tak jo. Takže, co potřebujeme zjistit? Jo? Potřebujeme zjistit, jak dlouhej je ten jeden úsek. Ne? Tak to můžeme zjistit z jediný věci. A to je, že raz, dva, tři, čtyři, pět, šest úseků. Odsaď sem je šest úseků. Jo. A jak je to daleko od sebe? 110 minus 44, že jo? A 110 minus 44 je 66? Je to tak? Je 66. Takže když 6 úseků je 66, tak jeden ten úsek musí být 11. Jo? Schválně si to můžeme ověřit, že to máme dobře. Tak pokud jeden úsek má délku 11, tak tohle musí být 55, pak 66, 77, 88,
99, 110. Super, krásně nám to sedí, že jo? Jo? 44, 33, minus 11 je 22, 11, 0. Tak, takže tady máme 0. Tady máme a x je 22. A y je 77. A to je to, co jsme měli udělat, ne? Je to tak? Určitě neznámá čísla x a y. Na číselné ose vyznačte nulu. Super, tak jsme hotoví. No, tak to bylo dobrý. Zase dávám si to do souvislosti s úlohama, které bejvaly dřív. A přijde mi, že to je jednodušší tohleto teda. Jo? Že to je teda jednodušší. Protože vlastně tady stačilo udělat tuhletu věc a už jsme byli v podstatě skoro hotoví. Že? Přijde mi, že dřív to bývalo trošku těžší. Tak. V rovině leží přímka P a mimo moni body... Jdeme na úlohu číslo 7. A S. Takže mám nějakou přímku. P... A mimo ní body AS. Ačko a Sko. Tak. Super. To bylo easy. Mám to. No mám, ale výpočty mám špatně. Tak jo. Tak, jdeme na to. Bod A je vrchol obdélníku ABCD. S je střed strany. Je střed strany AB tohoto obdélníku. Na přímce P leží bod Q. What? To jsem myslel. Aha, dobře. Střed některé ze sousedních stran strany AB tohoto obdélníku. Takže oni nám říkají, že já si to S-ko trošičku přemaluju blíž. Udělám si to menší, aby se mi to vešlo. Tak. Oni nám říkají, že teda tohle je bod. No, to jsem si to přemaloval dost blbě. Tak, takhle si to udělám, jo? Tohle bude moje S-ko. Tak, tady mám... Ještě počkejte. Jo, no, zhruba. Tak, takže... Jestli S-ko je střed strany AB, ne, no, tak to je úplně jako jasný, kde musí být ta strana B, ten bod B, že jo. Když to má být střed, tak si udělám přímku a tadyhle si přenesu kružítkem, čili postup konstrukce, ne, udělám přímku a kružítkem přenesu tuhletu vzdálenost, jo, takže tadyhle si udělám kružničku a tady mi vzniká bod B, jo, tento poloměr a tento poloměr, kružnice o stejném poloměru. Tak, a teďko říkaj, že bod Q leží na přímce P, jestli se nepletu. A je to střed některé ze sousedních stran. Jo? Dobře. Tý strany AB. A má to být obdélník, je to tak? Má to být obdélník. Super. Najdete všechna řešení. Hele, tak. Takže buď to bude... Soused tý, když tohle bude A, B, tak takhle semhlecem bude strana C, když to má být její střed, tak udělám kolmici, ne, obdelník má pravý úhly, takže udělám kolmici takhle a toto bude teda ten bod Q, jedna já napíšu. A tadyhle je pravý úhel, že udělal jsem tam kolmici, no a zase si přenesu tuhletu vzdálenost kružítkem takhle a dostanu bod C, že jo. No a pak už třeba rovnoběžkou nebo dalšíma kolmicema dodělám tenhle bod D, jo. To je jedna možnost. A druhá možnost je, že to bude na druhou stranu a že to bude střed té strany, která je A, B, C, D, tak by to byl ten střed té strany A, D. Tak si udělám pravý úhel tady, střed, tohle by byl nějaký bod Q2, že jo? Zase přinesu tu vzdálenost kružítkem a jedeme takhle. O, představte si, že to je jako obdélník, jo? Tak. A, B, C, D. Tudíž toto bylo C1, D1 a to bylo A, B, C2, D2. Jo? Tak jo. Tak to věřím, že jste zvládli tohle. To nebylo tak hrozný, ne?
David, zatím 23 bodů. Zatím 23 bodů, že a jako jsme tady, jo? Tak to je super. Tak to máš docela dobře našlápnuto. Po 7 příkladu mít 23 bodů. Nebo kolik, to je super. Tak. Zatím 50. Tak jo. Tak jdeme na osmičku. Tahle ta osmička bude teďko nepříjemná, protože mi se to tady nebude chtít překreslovat. Ale asi budu muset, co? Ve čtvercové síti jsou nakresleny dva obrazce AB. Jejíž vrcholy leží v mřížových bodech. Každý čtvereček má 1 cm a obsah 1 cm čtvereční. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení a co děláme. Obsahy obou obrazců jsou si rovny. Obsah obrazce A je 11 a obvod obrazce B je 16. Dobře, tak já tohle budu muset překreslit. Takže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takhle řádově. Tak, Ačko. 2, takhle, pak 2 šikmo, pak 2 doleva, pak 4 dolů. Za 2, 3 nahoru, takhle. A takhle. Tak, takže takhle. Dobře. A ten druhej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nám bude stačit. 1, 2, 3, 4, 5, 6 To by nám taky mohlo stačit. A jdeme. O 2 doleva. O 2 dolů. To samý doprava. Takhle. Pak 2 dolů. 2 doleva. 1 dolů. 2 šikmo nahoru a díra. Tak, dobře. Tak, to jdeme zkoumat. Obsahy obrazců jsou si rovny. Tak. Tak jaký je obsah tohodle? Tak, já si tady vezmu na pomoc nějakou barvičku. No tak to je tadyhle, tenhle obdélníček, že jo, a pak dva trojúhelníky, jo. Tak tenhle ten obdélníček má 6. Ten pravý trojúhelníček, ten má kolik? Ten má 2x2, je 4 děleno 2, protože je to půlka čtverce, tak to je 2. A tenhle má 2x3, to je 6, ale je to půlka čtverce, půlka obdélníku, takže ten má 3. Takže to je dohromady 11. Jo, takže tohle má 11 cm čtverečních. Kolik má tohle? Tak jak to tady uděláme? Tak to tadyhle zase takhle uděláme. Takhle, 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 ne? Si to rozdělíme. Takže 1, 2, 3, tyhle ty trojúhelníčky, ty už jsme počítali, ne? To je 2x2 je 4, ale je to jenom půlka toho čtverce, že jo? Takže to je 2, 4, 6 plus 4, takže 10. Takže tohle má 10 cm čtverečních. Tak. Dobře. Takže jdeme rozhodovat. Obsahy obou obrazců jsou si rovny. No tak evidentně ne. Obsah obrazce A je 11 cm čtverečních. Ano. Obvod obrazce B je 16 cm. Bčko má 16 cm obvod. Tak to uvidíme. Tak to jdeme spočítat. Takže, tyjo, tak teď to budu dělat jak Jarda, jo, prosím vás, ale není na tom vůbec nic špatného. Tak, začnu tadyhle, jo, tak, 1, 2, 3, 4, 5, šikmý, 6, 7, 8, 9, 10, šikmý. Takže máme obvod je, počká, to budu psát tou černou. Obvod je 10 cm v těch rovných plus šikminy. Kolik máme šikmých? 1, 2, 3, 4, 5, 6 šikmých, jo? Šikmých.
Jo. Pokud, že jo, vy ještě asi neumíte úplně Pythagorovu větu a takovýhle věci, takže časem se třeba dozvíte, že délka tohohle té jedné úhlopříčky, toho čtverečku malého, je odmocněna ze dvou. Chápu, že ještě třeba teď nevíte úplně přesně, co to znamená. No ale každopádně, tahle ta jedna šikma, že jo, je víc než jedna, ne? Protože když je to delší než ta jedna, než ta strana toho trojúhelníku, že jo. Čili to musí být víc než 6. Těch 6 šikm jich má víc než 6 a oni se nás ptají, jestli to má 16 cm. No 16 cm to mít nemůže, protože to by ta jedna šikma musela mít délku 1. Jo? Takže ne. Takže napíšu to tady. 8.1. Ne. 8.2 ano a 8.3 ne. Tak jo. A je to. A jsme hotoví. Ano, správně. Tak děláme Cermaty. Děláme teď jenom nově příchozím. Děláme Cermaty. Nejsou to SCIA, děláme Cermaty, tam se body neodečítají. Tak, dobře. Tak jdeme na úlohu číslo 9. Hned jak si smažu tabuli. Tak. No, tak jdeme na to. Úloha číslo 9. Tereza a její kamarádka Nikola píší novoroční přání. Všechna přání mají stejný text a každá z dívek píše stálou rychlostí. Tereza za každých 5 minut napíše 14 novoročenek, zatímco Nikola 10. Za jak dlouho společně napíší 120 novoročních přání? Mají. Takže Tereza za každých 5 minut napíše 14, zatímco Nikola 10, jo. Tak potřebujeme najít nějaký někde, kde se potkají, ne? A kolik jich potřebuju udělat? 120, jo. Takže Terka má 14 za 5 minut, jo. A Nikola má 10 za 5 minut, jo. Dobře. A to znamená, že za každou minutu tato ta Nikča napíše dvě nějaký ty věci, nevím, co to je, novoročenky nebo co, nějaký přání, dvě přání za minutu. Zatímco tato udělá tadle se to udělá kolik za minutu? No 14 děleno 5, že jo? Tak to je 2,8, ne? Jo, kolik je? Když byste někdy chtěli 14 děleno 5, nebo já to napíšu zlomkem, vy už vlastně zlomky byste trošku měli umět. 14 děleno 5, to je to samé jako 28 děleno 10. A 28 děleno 10 je 2,8, jo? Takže tadle se to udělá 2,8 přání za minutu. Čili oni spolu dohromady udělají každou minutu 4,8 přání za jednu minutu. Jo? Tak. A teď se potřebujeme dostat nějaký celý číslo, že jo? Jo? Buď to bychom teďko rovnou, kdybychom chtěli počet minut, že jo? Tak bychom prostě mohli udělat 120 přání potřebuju napsat děleno 4,8. Jo? Tak tohle by se dalo udělat. Jo? Což je to samé jako 1200 děleno 48. Ale to mě se dělat nechce, protože jsem hrozně línej. Tak to zkusím vymyslet jako jinak. Jo? A možná, že zjistím, že to takhle udělat musím. Ale kdybych tohle vynásobil 5, kdybych se třeba
Jo, že bych spočítal... What? Co to tady dělám? My máme tyhle časy stejný. Jsem úplně blbej. Tak, skvělý. Takže, prosím vás. Co teď mě napadlo? Co kdybych si spočítal, kolik udělají třeba za 5 minut, jo? Tak kolik udělají za 5 minut? 14 a 10, ne? Takže dobře, takže znovu. Takže udělají 24 za 5 minut, jo? Tak, a teďko otázka je, když udělají 24 za 5 minut, kolikrát se ta 24 vejde do 120? Kolik potřebuji udělat těch 5 minutovek? Jo, a teď je otázka, jestli to vyjde přesně nebo ne. No ono to vyjde přesně, ne? Protože 5x 24 je 120. Je to tak? 5x 24 je 120. No super, takže potřebuji 5 pětiminutovek. Takže za 25 minut. Tak jo, tak prosím vás, tohle to vůbec nepotřebujeme. Taky nepotřebujeme. Jo, všechno je to správně samozřejmě, jo. A já jsem si nějak jako neuvědomil, že vlastně tohle jsou stejný časy. A chtěl jsem si to přepočítat jako na minutu, jo. No. Tak. Jo. Tak. Přesně, proč to dělat jednoduše, když to jde složit? Tak. Ne, ten můj přístup by byl potřeba samozřejmě, když bych tohle měl třeba za 5 minut a tohle třeba za 7 minut. Jo, tak by bylo potřeba si to přepočítat na 1 minutu nebo něco takového. Tak jo. Tak, dobrý. No tak jdeme dál. Kolik máme času? No, čas je dobrý. 9. To už jsme dělali. Tak, úloha číslo 10. Jsou nějaký čtverečky. Který z uvedených obrázků logicky nepatří mezi ostatní? Oh, ne. Tohle je špatně. Takováhle úloha tady nemá co dělat. Tyjo. Takováhle úloha tam nemá co dělat v přijímačkách. Protože já se vsadím, že si dá vymyslet 10 různých logických způsobů, jak se na to dívat. Tohle to je chyba. Tak, jdeme na to. Je tam ještě něco k tomu napsaný? Není. Jo, tohle teda považuji jako za velký blunder Cermatu. To je úplně stejný, jako kterým z následujících čísel pokračuje tato posloupnost. 1, 2, 3, 4, 5, co bude další? Tak, to se vsaďte, že kolem téhle úlohy bude ještě pěkný bordel. Tak. Obkreslil jsem si to dobře. Obkreslil. Dobře. Která tam nepatří. Dobře. Tak, já se na to budu dívat takhle z dálky, jako. Jo. Tak, dobře. Takže dělám nějaké jako pozorování, jo.
Tak malej trojúhelníček nikdy není... Já on ten, mám, nakreslil jsem si dobře ze směřování toho trojúhelníčku. Nahoru trojúhelníček, dolů trojúhelníček, dolů trojúhelníček, doleva a doprava. Jo, abych si nemyslel, že to je dolů. Tak. Dobře. No. Takže vypadá to, že ty trojúhelníčky malý vždycky jako jsou proti těm trojúhelníčkům velkým. Tenhle kouká dolů, tenhle nahoru. Tohle nahoru, tohle dolů, tohle nahoru, tohle dolů. Tohle doprava, tohle doleva, tohle doleva, tohle doprava. Jo. Tak. Jo. A já už samozřejmě teď konce jako mě napadá, o co tady jde, že jo. Tak. Takže pravděpodobně špatná, nebo to, co tam nepatří, to, co tam nepatří, bude C-čku. Jo. Tak, teď řeknu teda tu úvahu, na základě který jsem k tomu došel. Jo. Kdybych já byl ten trojúhelníček velký a koukal se tímto směrem, tak malý trojúhelníček mám vždycky po pravé ruce. Jo. Dívám se dolů, tak toto je moje pravá strana. Tady ho mám po pravé ruce, tady ho mám taky po pravé ruce, tady ho mám taky po pravé ruce. A tenhle jediný ho má jako po levé ruce. Jo? Tak to je jako moje úvaha. Na základě, který jsem vyloučil Cčko. Jo? Tak. No. Tak. Jo, teď vtip je v tom, že tohle je nějakej tohle je nějaká úvaha, kterou já jsem teďko jako udělal, jo. No ale co, když to není ten logický, ten logický klíč, který si ten zadavatel vymyslel? Co, když je tam v tom něco jiného? Co, když já teďkon vymyslím něco jako úplně jiného, jo? Jo? Já nevím teďko, co by to bylo. Ale jako vsadím se, že jsem si téměř jistý tím, že by se dal vymyslet jiný logický klíč k tomu, jak vyřadit jiný obrázek. Jo? Možná, že se pletu a že si dali jako záležet jako opravdu, aby tam žádný jiný klíč neexistoval. Jo? Ale který by byl jako konzistentní. Jo, hele. Já schválně jako jen tak ze srandy, jo. Zkusím vymyslet logický důvod, proč by to nemělo být Dčko. Jo? OK? Jen tak jako pro srandu králíku. Protože Dčko je jediný čtvereček, který, kde ten trojúhelníček kouká doprava. Nazdar. A mám logický důvod. Proč? Ne? A mám logický důvod, proč by tam nemělo být Dčko. Nebo tam nemusí být Ečko, protože Ečko je jediný čtvereček, který kouká, kde ten velký trojúhelníček kouká doleva. Jo? No. Já vím, že to je jako špatný logický důvod, ale klidně bych si to takhle mohl myslet. Ne? A proto takovýhle úlohy nemají co dělat v přijímačkách. Tohle můžete dávat do IQ testů nebo do takovýchhle věcí, ale tady to nemá co dělat, podle mě. Tak. Dobře. Tak. Já věřím, že budete všichni spokojení, protože jste C-čko. No, to bylo nakreslení na papíře a dá se s tím otáčet, že jo. Jo, samozřejmě, že jo. Hele, to je, víte co? To je ono přesně, jo. Tyhle si typy úloh. Ano, samozřejmě, že všechno ostatní je krkolomný. Že to Cčko je jakoby nejelegantnější, nejjasnější jako důvod. Jo? To je v pořádku, naprosto souhlasím. Mám krásný video, jo.
s docentem Rokitu máme řadu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jaké je další číslo? Jo, myslím, že to takhle nějak máme, možná jen do pětky. Jo, jaký je další číslo, kterým to pokračuje? Jo? Dle jako logického nějakého to, jo? Řekněte 7. No, není to 7. Já mám na mysli jiné pravidlo, jo? My jsme tam tenkrát dávali 2020, že to má pokračovat, jo? Nebo když vám dám třeba řadu. 1, 2, 3, 4. Co je další číslo? Jo? A vy řeknete 5. Jo? A řeknu, ne, je to 10. Jo? Protože logické pravidlo, podle kterého já tvořím svoji řadu, který jako já si myslím, a vy mi máte vidět do hlavy, je, že každé další číslo má být větší než to předchozí. Jo? Takže tady v mé řadě je 10. A to pravidlo, podle kterého se to řídí, je, že ty čísla musí splňovat to, že to následující číslo je větší než to předchozí. Jo? Tak. A vidíte, proč tyhle ty úlohy vůbec nejsou jako vhodný do nějakých takových přijímaček a tak. Tak jo. To už tu dáváš tu otázku pátý, tak chce někdo... Tak. Jo, ano, super. Honza Požárek. Dohromady 1, 2, 3, 4 a následující 10. Dohromady je to 10. To je hezký. Můžeš udělat další otázku. Sorry, Sárinko. Jdu na to. Pojď, no. Tak jo. Tak, jdeme na to. Jdeme na 11. Máme šestiúhelník ABCDEF, který je úsečkami AB, BE a CF. Lze rozdělit na šest schodných rovnoramných trojúhelníků. Body A, B, D, E leží ve vrcholech obdélníků. Obsah tmavé části šestiúhelníku je 112 cm čtvereční. Jaký obsah bílé části šestiúhelníku? Mhm. Tak já si to jdu nakreslit, jo? Protože tohle si musím nakreslit. Tak. Takže mám šestiúhelník. Ten šestiúhelník vypadá, že není pravidelný. Je to nějaký jako jídle šestiúhelník. Takhle je to rozdělený. Takhle je to rozdělený. Takhle a takhle. A, B, C, D, E, F. Tak. A teďko tohle až pocať je vybarvený a tohle taky. Jo. Lze to rozdělit na 6 shodných rovnoramených trojúhelníků. Dobře. Kde je těch 6 rovnoramených trojúhelníků shodných? Kde jsou? Ukažte mi je. Tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí, že jo? Tady je čtvrtý a tady je pátý a tady je šestý. Takhle. Tak, takže já vidím, že to černý vybarvený má, je jako stvořený z jednoho toho šestiúhelníku a tohle mi dá tuhle tu část, když bych přesunul jako semhle, tak mi to dá druhej, ten šestiúhelník. To znamená, že to je... Tak, a teďko, co oni nám říkají. Obsah tmavé části šestiúhelníku je 112 cm čtvereční. To znamená, to tmavé je 112 cm čtverečních. Ale to tmavé jsou dva ty trojúhelníky, že jo? Dva trojúhelníky mají jako 112 cm čtverečních obsah. To znamená, jeden tenhle trojúhelník rovnoramenej má kolik? Půlku z toho, ne? 66 cm čtverečních. A tudíž, na co oni se ptají? Na to bílý nebo na celý? Jaký je obsah bílé části šestiúhelníku? Aha, dobře.
A nám tam zbývá, ta bílá část má 4 ty trojúhelníky. Jeden, druhý, třetí a tyhle dva dají čtvrtý, že jo? Či to bude teda 4, takže bude buď to 4x66 nebo 2x112, že jo? Takže to bude kolik? To bude 224, jo? Takže obsah bílé části je 224 cm čtverečních. Tak. Jste pro? Chyba 56. Jo, chyba 56. Děkuju, chyba 56. Ano, 56. Tak, jeden. Dobře, ale naštěstí jsem dopočítal ten výsledek odsuť. Kdybych dělal 4x66, tak to mám blbě, že jo? Kdybych dělal 4x56, tak už je to dobře. Super, děkuju. Bezvadný. Tak. Tak. Dobře. Jdeme na úlohu číslo... Jo, a já bych na to přišel. I kdybych to udělal blbě, jak bych na to přišel, protože bych to tady neměl na výběr. Tak, jdeme na to. Ježíš Maria Graf, to se mi bude blbě přesně... Tak, to se mi bude hrozně blbě překreslovat. Tak, zase jo, prosím vás, graf, zkusím ho nenakreslit, abychom se pohnuli, aby si ho odevřete dole, v popisku pod videem máte odkaz. Graf znázorňuje přírůstek obyvatel a úbytek obyvatel v obcích Lidov, Dámov a Pánov. V letech 2019 až 2022. Dobře. Jak se změnil počet obyvatel v Pánově během roku 2021? V Pánově v roce 2021 přirostlo o 10 lidí, ne? Přibylo 10 lidí. Takže 12.1 D plus 10 lidí. Jestliže na počátku čtyřletého období 1. ledna žilo v Lidově 300 obyvatel, kolik obyvatel žilo ve stejné obci po 3 letech 31. prosince 2021? 1. ledna 2019. Jinými slovy, zajímají nás vlastně ty změny za 2019, 20 a 21. Jo? A na co se nás ptají? Na Lidov. Jo? Takže v Lidově v roce 2019 přibylo 10 lidí. V roce 2020 jich v Lidově přibylo 5. A potom ubylo 5 v roce 2021. Čili to je jako kdyby přirostlo 10, že jo? A 300 plus 10 je 310. Takže zase Dčko, 12.2D, 310. Jak se změnil počet obyvatel v Dámově za všechny 4 roky dohromady? V Dámově za všechny 4 roky dohromady. Tak Dámov je co? Dámov je to šrafovaný, to prostřední. Tak, takže Dámov měl minus 5, pak měl minus 10, pak měl plus 10 a pak měl plus 5. No tak to se nezměnil celkově za ty 4 roky, ne? Počet obyvatel se nezměnil. 12.3b. Tak. Co jsem řekl? Jo, já jsem si tady možná blbě to... Lidov, jo? Jsem řekl, že v Lidově přibylo 15 lidí, ne? Ne, počkat, na co se ptali? Počkat. Aha, já jsem si blbě přečetl to. 12.1... Přibylo 10 obyvatel, že jo? Takže 12.1E, správně, děkuju. Tak. Ano, správně, 12.1E. Jo, Pánov, Lidov a Dámov, tyjo. Tak, dobře, jdeme na úlohu číslo 13.
úloha číslo 13. Pan Josef jel autem z Heraltic do Třebíče stálou rychlostí a cesta mu trvala 24 minut. V 7.08 byl v jedné třetině cesty. V 7.08 byl v jedné třetině cesty a trvalo to 24 minut. Takže když byl ve třetině cesty, jel stálou rychlostí, tak to znamená, že už musel být třetinu času na cestě. To znamená, že vyjížděl v 7.00, že jo? A to znamená, že v 7.24 musel dorazit, že jo? Je to tak? Tak. V polovině cesty projel přes železniční přejezd. Polovina cesty byla kdy? No to bylo tak 7.12, ne? Jako, ale... Na konci 12. minuty. Jo? Tak. Dobře. V kolik hodin vyjel pan Josef? Pan Josef vyjel. Tak. 13.01 v 7.00. Tak. Takže 13.1 v 7.00, což je Ečko. Tak. V kolik hodin přejel pan Josef železniční přejezd? Výborně. No, super. Tohle je špatně zadaná otázka, že jo? Vladane, že to je blbě zadaný. Jo, protože já tadyhle v 7.00 jako vyjíždím a tadyhle v 7.24 jako dojedu a my se ptáme, jako, jak, kolik je tohle, jo. A tohleto, že jo, tenhle moment, jako prostě. Jo, to je takhle tady, a tadyhle je 12 minut, že jo, uplynulo, a tadyhle taky uplynulo 12 minut. Tak možná, že to není blbě zadání, možná, že, jo, a jako pokud přije, pokud, a on to projel přesně jako v kolik. Tak já vím, že ta správná odpověď je 7.12, že jo. Jo, ale kdyby to projel jako o tisícinu vteřiny jako předtím, tak to bylo 7.11, 59, 59, jo. A kdyby to bylo, no tak dáme 7.12, no. Je to takový jako ošemetný hrozně, jo. Já vím, že to je myšlení jako jednoduše, ale to je jako jaký blbý, jo. Tak, takže v 7.12 dáme Cčko. Tak, 7.12, takže 13.2 v 7.12 a je to Cčko. V kolik hodin by pan Josef přijel, kdyby vyjel o 6 minut později? No, tak to by přijel o 6 minut později, ne? Tak to by bylo 7.30 Ačko. Tak, 13.3. Dobře. Jdeš na to moc logiky, logicky, ale je to trochu špatně položená otázka. No, jasně. Ano, jdu na to moc jako moc do detailů asi. Tak. Jo, ta otázka vlastně je, jestli jako on to projel přesně v 7,
On to projel přesně 12 minut jako po té 7. hodině, že jo? Jo? A už teda je to 7.12, anebo ještě je to 7.11 a nějaký drobný, že jo? Jo? To je ta otázka. Asi už je to 7.12, jako. No. Tak, pyramida. Jdeme na 14. Tyjo, děcka, tak tohle bude průšvih, protože tohle nepřekreslím. Pyramida postavená z kostek stavebnice může mít libovolný počet pater. Každé patro pyramidy má stejnou výšku. Do prvního, druhého a každého dalšího patra vede vždy stejný počet schodů. Dobře, buď... Z dola do prvního patra vedou vždy černé schody. Do druhého patra bílé schody. Takže se nám střídají černý a bílý. A takto se rovněž ve vyšších patrech obě tyto barvy schodů pravidelně střídají. Například na obrázku 1 má pyramida 6 černých a tak dále. Blablabla, jasně. Další pyramidy vytváříme v souladu s výchozím textem. Dobře. Aha, to je 14. Jo, to je ta 14, na kterou se mě všichni dneska ptali. A já říkám, já nevím, protože jsem to ještě neviděl. Tak, dobře. Tak já si to přeci jenom asi překreslím, abych to mohl pořádně udělat. Takže buď to mám pyramidu, já to udělám takhle. Já udělám takhle pyramidy, tadyhle jim udělám ty. A tadyhle má, může mít třeba první pyramida má dva černé schody, pak má dva bílé, pak má dva černé. Jo. Do toho dál. Je to takhle. Tak, takhle nějak. Jo, a tohle je jako... Hergot, to je blbý. Tadyhle je jako ta země. To já to musím nakreslit pořádně. Tak. Takže... Jeden černý, druhý černý schod a první patro. A pak je bílej schod a bílej schod a druhé patro. Jo? A pak je černý schod a černý schod a třetí patro. Takhle. Až do... Může to mít libovolný počet pater. První pyramida má 6 černých schodů a 4 bílé. A má 5 pater. Takže já tady nakreslím, že a tak dále. Jo? Dobře, a pak můžu mít trojschodovou. To znamená 1, 2, 3 černý schody a první patro. Sakra, takhle. První patro. A pak máme 3 bílé schody a druhé patro a tak dále, to takhle vede dále, jo? Tak, jaký jsou otázky? Pyramida s 8 patry má celkem 48 černých schodů. Kolik schodů vede do prvního patra? Pyramida s 8 patry má celkem 48 schodů. 48 černých, jasně. Čili když to má 8 pater, tak tam mám kolik sad těch schodů? Tak první sada schodů vede do prvního patra, do druhého, do třetího a do posledního patra, do pátého patra. Na tom obrázku vede pátá sada schodů. Je to tak? Tak má to 8 pater. Když to má 8 pater, tak to znamená, že mám sudej počet pater. Tudíž budu mít stejný počet bílejch sad schodů jako černejch. Jo? To znamená, že když mám 8 pater, tak mám 4 sady schodů černé a 4 bílé. A vzhledem k tomu, že má 48 černých schodů, tak 48 děleno 4 je 12. Takže má 12 schodů černých. 12 bude odpověď. Kolik schodů vede do prvního patra? 12. 14.1. 14.1. 12 schodů. Tak, ještě jednou udělám tu úvahu, jo, protože vím, že to bylo absolutně nesrozumitelné. Takže, já mám 48 černých schodů, jo,
A vím, že má ta pyramida 8 pater. Jo? Tak když vím, že má 8 pater, tak do prvního patra vedou černý schody a do druhého patra vedou bílý. A pak zase černý, bílý, černý, bílý. Protože těch pater je 8, to je sudej počet, tak půlka z nich budou ty patra, do kterých vedou černý schody, a půlka z těch pater budou patra, do kterých vedou bílý schody. Čili já mám vlastně jakoby 4 schodiště černá a 4 bílá. Všechny ty schodiště mají stejný počet schodů, takže když mám 48 černých schodů, 48 černých schodů na 4 schodiště černá, tak z toho vyplývá, že budu mít 12 schodů, které vedou do toho každého jednoho patra. Jo? Vysvětluju to srozumitelně? Dává to smysl? Tak. Dobře. Tak, pyramida se 7 patry má celkem 84 bílých schodů. Celkový počet schodů, jaký je celkový počet schodů v pyramidě? Dobře. Takže má 7 pater. To je lichý počet pater. A první je černý, pak je druhý je bílý, třetí je černý. Čili to začíná a končí černým. Čili když má, děláme 14.2, jo, když má 7 pater, tak to znamená, že jsou 4 černá a 3 bílá. Jo. A víme, že má 84 bílých schodů. To znamená, na tyhle tři do těchto tří pater vedou 3 bílá schodiště. 84 děleno 3 je, nevím, něco, že jo? Tak 28 třeba, to je moc, ne? To je dobře. Je to 28? Asi je to 28, ne? 60 a 24, 28. Takže do každého patra vede 28 schodů. A my tam máme 7 pater, takže 7 x 28 je 140 a 56, 196. 196. Čili 14.2 je 196 schodů. Jo? Tak. Jste pro? Vyšlo vám to stejně? Tak. Dobře. V pyramidě z 90 schody má 27. schod stejnou barvu jako 30. schod, ale jinou barvu než 33. Jaký je největší možný počet pater v této pyramidě? To je teda mazec. Tak. Dobře. Mažu tohle, ať tady mám prostor. Takže máme celkem 90 schodů. Dvacátý sedmý schod má stejnou barvu jako třicátý schod, ale nemá to stejnou barvu jako 33. schod. Jo. Jaký je největší možný počet pater v této pyramidě? Tak na to se napiju. Protože vyšlo ti 18, 14, 3, jo? Tak se k tomu zkusíme dobrat. Takže co to znamená, že proč mají schody různou barvu? No, takhle, stejnou barvu můžou mít ty schody, protože buď to jsou v té stejné sekci, anebo už to tu sekci přeskočilo, že jo? Jo? Kdyby, já tady umažu ty čísla, jo? Kdyby tohle byl 27. schod, 28., 29., 30.,
Jo. Já tady smažu i ty patra možná. Tak, takhle si tady uděláme ty. 27, takže 27, 28, ať to nemusím tak kreslit. 29, 30, 31, 32 a 33 schod. Tak. Když 27 má stejnou barvu jako 30, tak to znamená, řekněme, obarvíme si je na černo, řekněme, jo. Tak tohle se mohlo stát jakýma způsobama? Tohle se mohlo stát tak, že všechny tyhle ty schody mezi tím jsou černý. A nebo se to mohlo stát tak, že třeba, já nevím, tadyhle byl černý a střídá se to po dvou. Dva černý, dva bílý. Dva černý, dva bílý. Jo. Co kdyby ta situace vypadala třeba takhle? Dva černý, dva bílý. Dva černý, dva bílý. Jo. Tak to bychom pak 27. a 30. měli stejnou barvu, ale ten 33. by měl jinou barvu, že jo? A teďkonc, čím méně se to bude, čím menší bude počet schodů, takhle, jak to říct, čím méně jich tam bude v řadě stejných, že jo, tím víc budu mít pater. A já chci zjistit, jaký je největší možný počet pater v té pyramidě. Čili největší možný počet pater v pyramidě bude tehdy, když já mám omezení 90 schody, když mezi každýma dvěma patrama bude co nejméně schodů, že jo. Takže ta otázka je, dva schody mezi patrama je poměrně malý počet. Nemohli bychom tuhletu situaci vymyslet tak, aby to bylo po jednom schodu, aby mezi každým patrem byl jako jeden schod. Mezi dvěma patrama byl vždycky jenom jeden schod. To by tenhle musel být bílej. Tohle je třeba černý, bílý. Tohle by muselo být černý a pak tohle bílý. No ale to by nebylo stejný. Takže to nemůže nastat. Takže to musí jít po dvou. Takže když to jde po dvou a my máme 90 schodů, tak 90 děleno dvěma je 45 pater, bych řekl. Tak. Takhle to bude dva černý, dva bílý. Dva černý, dva bílý. Tak já bych řekl 45 pater. Jste pro? Tak, vidím 47, nebo buď 48, nebo 46. Jirka, tak tohle už je zajímavá úloha. No, jo, přijde mi zajímavá. Jo. Takže já znovu zopakuju tu úlohu a zkuste mi napadat tu úvahu, kterou udělám. Abych měl co největší, jsem omezený 90 schody, abych měl co nejvíc pater, musím mít co nejméně schodů mezi jednotlivýma patrama. Jo? S jedním schodem to nejde, protože kdyby se mi to střídalo po jednom schodu ty barvy, tak tohle je černá, bílá a 30 a 27 by neměly stejnou barvu. Jo? Tak zkoušíme po dvou. Co když to bude po dvou schodech? Tyhle dva jsou stejný. 27 a 30 má stejnou barvu, ale jinou barvu než 33. Jo? Tudíž jsme našli způsob, jak to udělat, aby se to střídalo po dvou schodech. Po jednom to nejde. Čili mezi dvěma patrama jsou dva schody. A když jsou mezi dvěma patrama dva schody, tak můžu mít 45 pater. Jo nebo ne? Protože počkat. Aha. Ono tam je ještě, že nám vede něco do toho prvního patra, že jo? Takže počkat. Moment. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne, když to má pět pater, tak je tam pět sad schodů.
když jsou tam tři patra, jsou tam tři sady schodů. Jo, čili do každého patra z nuly do jedničky vede jedno schodiště, pak do dvojky, pak do trojky. Takže kolik pater, tolik sad těch, nebo tolik těch schodiští, těch úseků. Jo, čili myslím si, že to mám dobře. Čili 45 pater, moje odpověď. Tak, máte nějaký klidně, 45 je správně. Chci co nejvíce pater. No dobře, ale ta otázka, jo, je to tak, že jo. Myslím si, že to je dobrý. Tak jo, super. Ale 27 schodů nemůže končit černě, protože je to lichý číslo. Hej, to je dobrý. Pozor. Výborná úvaha. Ano, skvělej postřeh. Může 27 končit černě? Nemůže. Máš pravdu, skvělý. Kdo to tam poznamenal? Perfektní. Moro de doso. 27 nemůže končit černě. To je velká pravda. 27 musí začínat černě. A pak bych to měl takhle. Dva černý, dva bílý. Dva černý a pak dva bílý. Dobrý. Takže naší konstrukci to nezbourá. Protože mám dva černý, dva bílý. No moment, zbourá. Zbourá to naší konstrukci, protože 27. a 30. Mají mít stejnou barvu. Jak je to přesně zadaný? Má stejnou jako 30. schod, ale jinou než 33. Výborně, takže 45 je špatně. 45 řešení je pat. Nemůže to být po dvou. Takže po třech. Takže to musí být po třech. A bude to tak? Nemůže to být po třech. Herdek, tyjo, a to je zajímavá, a to začíná být kurník zajímavý teda. Takže, může to být po třech? Nemůže to být po třech, že jo? Kdyby to bylo po třech, tak jak bychom dosáhli, aby 27 a 30 měli stejnou barvu, kdyby to mělo být po třech? Buď to tím 27. končí, pak musí mít tři černý a tady pak tři bílý. A třicítka je bílá. Nebo je to takhle a tady jsou tři bílí, nebo je to tak. Tedle a tedle by byl černý. Takže, aby to fungovalo, tak to musí být po čtyřech. Tak to musí být jedno patro po čtyřech schodech. Protože já to musím... No tyjo, ale do prčic. Nemůžu, že jo? 27, že by začínala takhle. A pak by byly čtyři bílí. Čtyři černý, čtyři bílí. Ale tady to nemůže začínat. 27. schod nemůže být začátek. Protože předtím by to muselo mít 26 není dělitelný 4. A 4 se nevejde do 90. Je to 18. Takže patro po 5, jo? No dobře, takže patro by bylo po 5, jo? Kdyby to bylo po 5, tak se to dá udělat.
Čili my jsme už přišli na to, proč to nejde po jedničce, po dvojce, po trojce, po čtyřce, tak po pětce. Může to být takhle, 30 končí na pětku, to by šlo, 26. začíná a pak je to jiný, a pak teda 90 děleno pěti. Tak jo, super. Tak tohle bylo podle mě těžký jako prase. Je to pět, ne asi. No, tak jestli je ti to tak jasný, ne asi. Jo, v čem je tahle úloha těžká, že jo? To, že to jde s pětkou, ještě neznamená, že to je správný řešení, že jo? Protože musíme dokázat, že to nejde čtyřkou, trojkou, dvojkou a jedničkou. Jo? Čili my jsme si tuhle cestu jako museli projít. Ondro, díky. Díky za krásný komentář. Tak jo, přátelé moji milí milovaní. Mám 13 minut do příštího streamu, do dalšího streamu. Kdo chcete, můžete pokračovat za 13 minut na dalším streamu pro šestáky nebo sedmáky na šestiletý obory. Díky moc, mějte se krásně, bohužel na otázky už nezbyde odpověď, teda nezbyde čas, protože jsem si potřebuji odpočinout, tahle úloha mi dala zabrat. Díky. Držím vám palce, ať se dostanete tam, kam potřebujete, a nebo kam chcete, a uvidíme se někdy příště. Čau, jo, anebo zítra, počkat, anebo zítra u zítřejšího termínu, že jo, samozřejmě. Tak jo. Na jakém Gimplu učím? Učím na Amazonu, anglicko-české gymnázium Amazon, a učím na prvním IT gymnáziu v Satalicích. Mějte se krásně. Čau. Budu zítra. Ano, budu zítra.